Zprávy Plus a naše další dopolední téma. Schůzka ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského s jeho americkým protějškem Joe Bidenem patří k těm, o kterých se říká, že jsou historické. Kyjev potřebuje zbraně pro válku s Ruskem a pouze Spojené státy mu je mohou dodat. Co za ně Washington bude chtít? I na to se teď budu ptát. Poslance za SPD Jiřího Kobzy na straně jedné a taky poslance za ODS Pavla Žáčka na straně druhé. Pánové, dobrý den. Jsem rád, že jste si udělali čas. Hezký den. Dobré dopoledne. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský přijel do Spojených států poděkovat za zbraně a požádat o další. Jsou, myslím, dva takové zásadní názory. Ten většinový říká v této věci, že dodávky zbraní brání ještě větší válečné katastrofě. Ten druhý zase tvrdí, že zbraně naopak válku eskalují a podporují. Zajímá mě, jaké stanovisko v této věci zastáváte vy. Začít by mohl pan poslanec Žáček. Já souhlasím samozřejmě s tezí, že musíme Ukrajince podporovat. Ta válka není jenom o Ukrajině, ta je o světovém řádu, ta je o situaci v Evropě, ta je o vztahu Západu a Ukrajina Západu a Rusko a nakonec i třeba Spojené státy a Západ vůči Číně. Čili pro mě je to naprosto fatální věc a pokud bychom nechali narušit vážně ten řád, který zde byl budován od roku 1945 a změnil se po roce 1991, tak nemůžeme zaručit, kam by se ta válka rozšířila. Naše pomoc Ukrajině znamená, že ta válka zůstane lokalizovaná a musíme vydržet tak, aby Ukrajinci byli schopni dosáhnout svých politických cílů. Zajímá mě pochopitelně i názor pana poslance Kobzy. Brání zbraně ještě větší válečné katastrofě nebo zbraně naopak válku podporují? Jak je to? Tak samozřejmě válka skončí dvěma způsoby. To znamená, buď jedna strana dosáhne naprosto drtivého vítězství, anebo prostě už nebudou mít čím střílet, takže tím se nedá jako nějak argumentovat, protože ty zbraně skutečně tu válku prodlužují. A já, protože jsem měl tu smůlu, že jsem si válku vyzkoušel na vlastní kůži, tak vím, že každý den prodloužení té války znamená další mrtvé, další ničení infrastruktury, nárůst utrpení civilního obyvatelstva. Já bych tady v souvislosti s tou návštěvou, jako mě by strašně zajímalo, jestli třeba diskutovali pánové Biden a Zelenský, jestli diskutovali o plánu Henryho Kissingera na uspořádání, který sám ve svém článku, který zveřejnil teďko nedávno, který se jmenoval Jak zabránit třetí světové válce, tak říká, že je čas, aby Ukrajina s Ruskem uzavřela mír a začala jednat. A tam je zajímavý i jeho návrh vlastně toho, že by se Rusko mělo stáhnout do pozic před 24. únorem letošního roku. A o osudu Krymu a Donbasu by měla rozhodnout referenda, která budou pod mezinárodním dohledem. Ono totiž teď ani nejde o to, jak dlouho bude trvat ta válka, ale co bude po ní. Teď se vynořila právě v Spojených státech řada názorů politologů, profesorů a významných lidí o tom, co vlastně by bylo třeba v Rusku v případě, že by padl Putin, že by došlo k tomu, že Ukrajina zvítězí a co bude následovat v Rusku. Protože o čem se nemluví, je to, že vlastně opozice, která, ta vnitřní opozice proti Vladimíru Putinovi, že to jsou ultranacionalisti. A v momentě, kdy Putin padne, tak tam přijde někdo, proti komu ve srovnání s ním teda Putin je lidumil. Takže tam je obrovské riziko, co bude po té válce, kam se to povede. Rozumím. Protože jestli dojde k rozpadu Ruska, tak to povede nevyhnutelně k občanské válce. Povede to k tomu, že cizí státy tam začnou bojovat o ruské zdroje. A to už je zaručený recept na třetí světovou válku. Takže my máme spoustu důvodů k tomu, aby jsme říkali, pro Boha, zprostředkujme mír, natlačme je k tomu stolu, nebo aspoň jako to bylo v případě vyjednávání Irák-Irán po podepsání příměří, že iránská delegace byla v jedné místnosti a irácká byla v druhé a mezi nima přebíhali ti prostředníci. Ale pro Boha, zastavme to šílenství, zastavme tu válku. Ano.
Mnoho A ty otázek. zbraně tomu skutečně jako přispějí k tomu prodlužování. Takže já jsem rozhodně proto, aby dobře, tady se jednalo o systém Patriot. Já s tím nemám žádný problém, aby ho Ukrajinci měli, protože si myslím, že to je legitimní obranná zbraň. Ale pomožte nám zastavit tu válku. Dobrá. Vy jste před chvílí řekl, a pochopili jsme to asi celkem jasně, že zbraně válku prodlužují. Ono se na to dá ale zeptat i jinak, třeba tak, jestli by válka prostě neskončila dřív, kdyby naopak Ukrajinci dostávali více zbraní a vyhnali Rusy ze své země. Pane poslanče Žáčku, vy jste dlouho nic neřekl. Já bych se vyjádřil k tomu, Putin lidumil, každý mrtvý ukrajinský voják, ukrajinský civilista, nakonec i ruský voják, případně ruský civilista, jde na hlavu diktátora Putina. Je možné s ním o něčem jednat, o příměří, o míru s tím člověkem, kterému není možné věřit, který rozpoutal tuto šílenou válku? To jsou prostě premisy. Ano, myslíme, co bude po válce, myslíme nejenom na obnovu Ukrajiny, ale co bude s Ruskem, protože ten tlak Číny třeba na Sibiř může být pro nás velmi dramatický a musí nás zajímat. Ale stejně jako nikdo, ani Spojené státy, ani Západ nezabránil rozpadu Sovětského svazu, pokud by něco takového nastalo. My se s tím budeme muset nějakým se vyrovnat a budeme muset řešit třeba to, že jaderné zbraně mohou být v rukou více těch států, které by třeba na půdě Ruska vnikly. Ale tomu prostě nezabráníte. Já si myslím, že ta válka nelze takto od stolu těmito hloupými radami skončit. A prostě to prostě možné není. My bychom akceptovali, že Putin a jeho ozbrojené síly mohou napadnout kohokoliv. A podívejme se mimochodem na reakci jeho. Já si myslím, že ta jednání, která probíhala v Bělorusku, ty jeho projevy a projevy ministra Šojgu a o posílení ruské armády, je reakcí na to, že věděli, tušili, měli informace o tom, jakým způsobem Amerika slovy Bidena v kongresu podpoří ukrajinské úsilí. My prostě nemůžeme přistoupit na to, že část ukrajinského území zůstane v rukou šíleného diktátora, protože to nekončí. Jakékoliv příměří v dnešní situaci znamená, že se válka za 5 let, za nějakou dobu, až se znova zmátoří ten hliněný obr na hliněných nohou ruský medvěd, tak by vyvolal novou fázi války a ta by mohla být třeba už proti NATO a proti Evropě. Ano. Pánové, prosím, pojďme se vrátit k tomu, proč jsme se tu dnes sešli, a to je mise Volodymyra Zelenského ve Spojených státech, a přestaňme řešit válku na Ukrajině v té obecné rovině, protože mě zajímají vaše názory v některých konkrétních věcech. V politice, stejně jako vlastně v jiných oblastech, platí, že je něco za něco. Tak mě zajímá váš názor, co můžou Spojené státy od Ukrajiny za svoje miliardy dolarů chtít, myšleno tím za miliardy dolarů pomoci Ukrajině ve válce. Pane poslanče Kobzo. Tak zatím všechno nahrává úvahám o tom, že hlavní úloha Ukrajiny bude prostě vyčerpávat Rusko. To je smysl té americké pomoci Ukrajině? Jasně. Já to tak vyhodnocuji. Zajímá mě i názor pana poslance Žáčka, co mohou Američané chtít za svoji pomoc Ukrajině? Já si myslím, že to třeba nebylo řečeno, protože to dneska ještě možné není sdělit, to jest o nějakých budoucích scénářích, které nastanou a které by mohly nastat a které třeba podporuje ukrajinské vedení a které podporují Spojené státy. To se podle mě dovíme v nějaké době, až na to přijde vhodná chvíle. Na stranu druhou, můžete nepodporovat Ukrajinu bez vynaložení finančních prostředků, bez vynaložení dneska už sofistikovaných systémů, jenom si vybavme, kolik a jaká technika šla ukrajinským ozbrojeným silám po vypuknutí konfliktu a kde jsme dnes, bavíme se o systému Patriot, což nebude jednoduché vlastně implementovat, vycvičit ukrajinské vojáky a tak dále. My jsme dneska úplně jiné situaci, protože ta válka nabrala takový směr, takovou intenzitu na základě toho, že Ukrajinci velmi schopně bránili své území, byli schopni vytlačit dokonce ruské síly ze své území. Čili my musíme být připraveni, my musíme nadále podporovat a to znamená vynakládat nějaké finanční prostředky. Protože kdybychom to nedělali, tak v budoucnosti, pokud by stále měl ty agresivní choutky Putin i proti Evropě, proti státům NATO, tak by nás to stálo a bolelo mnohem víc. Čili dnesní finanční prostředky nejsou tak velké, jako bychom museli vynaložit, kdybychom byli Ruskem vtaženi do nějakého velkého konfliktu v budoucnosti. Další věc, která vyplynula z těch jednání Volodymyra Zelenského ve Spojených státech, zbraně zaplatí.
Američané a Evropa zaplatí plán obnovy Ukrajiny. To je podmínka Washingtonu. Zajímá mě váš názor, pánové, bude Evropská unie, Evropa tedy, která utrácí peníze za další věci a je jich teď mnoho, ochotná investovat do Ukrajiny, myslíte si, pan poslanec Kobza? Já v tomhle směru bych souhlasil s názorem Viktora Orbána, který prohlásil, že by bylo dobré, aby každý stát přispíval ze svého státního rozpočtu, ale až aby to nešlo z rozpočtu Evropské unie. Zajímá mě názor v této věci i pana poslance Žáčka. Bude chtít Evropská unie investovat na obnovu Ukrajiny a co případně může být tou motivací? Tak jak já rozumím reakci evropských představitelů a nakonec i představitel národních států, tak zde bude eminentní zájem o to pomoci infrastrukturu veškerou obnovit v rámci toho přibližování se Ukrajiny Evropské unii. Myslím si, že se budou předhánět státy a nakonec si i nějaké nadnárodní orgány v tom, kdo investuje, do čeho a jakým způsobem vlastně z toho bude mít i určitý benefit ten, kdo ty peníze bude dávat. Čili já jsem a mám takové signály dokonce i od představitelů z asijských států, kteří by se na tom také rádi pochopili. Bude to prostě Marshallův plán obrovského rozsahu a já bych nevyloučil i to, že sice dneska v té diskuzi politické z nejvyšších míst zaznělo jako jakási podmínka nebo vnímáme takovou podmínku. Ale myslím si, že Amerika se na tom bude podílet také. A není to jenom otázka toho, že je velká disproporce mezi tím, kolik finančních prostředků na pomoc bezprostředním ukrajinským zbrojním silám vydávají Spojené státy a kolik v součtu vlastně Evropa třeba i s Velkou Británií. Myslím si, že to jsou jako dvě oddělené věci a bude to samozřejmě za jiné situace a myslím si, že to pomůže vlastně Ukrajině zabezpečit její budoucnost mírovou a zároveň vytvořit nějaké bezpečnostní parametry, které by zajistily, že ta šílená válka se z ruské strany už nebude opakovat. Mm-hmm. Ještě další věc, která souvisí s tím, o čem se tu dnes bavíme. Ukrajina má zájem o začlenění do evropských struktur, do Evropské unie. Zajímá mě, co si myslíte, jestli bude Brusel ochotný jí vyjít vstříc, jestli to nebude třeba podobná hra, jako jsme sledovali v případě Turecka. Takové to slibování a nakonec zatím nic, pane poslanče Kobzo. Tak já si myslím, že Ukrajina těžko splní kritéria členství v Evropské unii, protože je to země, kde vládnou oligarchové, která je prolezlá korupcí, je v občanské válce a to prostě je realita věci, to nemá nic společného s politikou. Já si myslím, že výhledově za 20 let, za 30 let, jako může dojít k tomu, že tam bude pořádek a právní stát a mír, pak se o tom dá uvažovat, ale teď v tento moment, jako já si myslím, že každý, kdo má pět pohromadě, jako o tom nemůže vůbec ani uvažovat. Pro pana poslance Žáčka tu otázku obměním. Měla by být Ukrajina součástí Evropské unie? Měla by mít tuhle, nebo jestli by měla mít tuhle ambici, to je spíš otázka pro Ukrajince, ale myslíte si, že je to reálné? Já to vidím samozřejmě jinak než pan Kobza, protože pokud by byla takovým způsobem skorumpovaná Ukrajina, tak by se neubránila tomu ruskému tlaku. Naopak podívejme se, ruská agrese padla na tom, jakým způsobem je skorumpovaný ruský režim, který rozkradl si vlastní armádu a nemohl pak ta armáda nemohla naplnit ty tužby diktátora Putina, aby obsadila a pacifikovala Ukrajinu. Čili podle mě ta cesta do evropských struktur, pravděpodobně dokonce i do NATO v hledání toho bezpečnostních jistot pro Ukrajinu a nakonec i pro Evropu do budoucna, tak bude mnohem kratší a podle mě to bezprostředně bude souviset právě s obnovou infrastruktury toho civilního sektoru, všech aspektů, které by postavili Ukrajinu znova na nohy. To si myslím, že je podstatná věc a úzce spolu souvisí. Ano, Ukrajina se snaží orientovat. Můžu se? Jistě. Můžu se vrátit k tomu Kissingerovi, jestli dovolíte, jednou větou, protože on tuto otázku také rozbírá, kterou nadnesl pan Žáček a on říká, že budoucí systém totiž spočívá na uzavřené míru a přičlenění Ukrajiny k NATO. Ale je to neoddělitelné od začlenění Ruska do světových struktur, protože Rusko by nemělo ztratit svoji velmocenskou pozici, protože dlouhodobě tady hraje takovou roli vyvažování sil a pozic.
Takže já si myslím, že bychom měli mluvit nejenom o Ukrajině, ale i o pozici Ruska. Jaké Rusko bychom v budoucnosti chtěli mít. Měli bychom to jasně definovat, kde bude. A Rusko by mělo mít tím pádem záruky, že nedojde zase k určitém, abych to řekl, určité disproporci mezi tím, co očekává od Západu a co dostane. Že by tam měly být jasné struktury, jasné smlouvy, jasné závazky, jasné záruky. Kterým ovšem a naše strany pak nebude máme nikdo šanci, věřit. Že tam bude mít. Souhlasím s tím, že se musíme bavit o tom, jaké bude postavení Ruska, jaké budeme k němu mít vztahy po válce. Ale podívejme se, to je země, která se marginalizuje i touto válkou. Prokazuje to například ten stav jejich ozbrojených sil. To už není ta velmoc. Je to stát, sice velké rozlohy. A jediná věc, která ho drží pohromadě, která udržuje jakýsi statut, aspoň uvnitř pro obyvatelstvo, jsou jaderné zbraně. Takže my bychom se možná mohli snažit o to, aby Rusko bylo demilitarizováno, aby se zbavilo jaderných zbraní a bavme se o tom, co by to znamenalo, kdyby se rozpadlo, bavme se o tom, kdyby se zvýšil čínský tlak na Sibiř například. To si myslím, že jsou naprosto legitimní věci, o kterých se musíme bavit. Co by to za... Pánové, s povděkem sleduji, že bychom si na tohle téma mohli povídat ještě hodně dlouho. Poslanci Jiří Kobza a Pavel Žáček, teď hosty našeho dopoledního vysílání. Víc už toho ale teď nestihneme. Jsem velmi rád, ale že jste přijali naše pozvání. Mějte se hezky. Přeji vám hezké svátky. Také požádané svátky. Děkujeme za pozvání a také šťastný a veselý.